Tak Alenka Kopecká, to je taková tady osobnost na malé straně. Alenko, jak prožíváš Štědrý den? No tak jak kdy. Někdy jako v pohodě, že jo, v kruhu rodiny. A taky jsme měli třeba Štědrý den takový, že nás bylo ani 30 lidí. Byli jsme v komunitním centru na Kampě a všichni na to do dneška vzpomínají, že tam byli lidé, kteří chtěli být spolu. Nebylo to takové jako, že ano, rodina, ale že jo, víme, že občas tam něco někde zaskřípe. Takže tam přišli a to bylo idylické. No teďka už když, já nevím, třeba jsou malé děti, no tak to nelze jako. Tam byli spíš jako lidé, kteří svobodní, mladí, nebo už vyrostlé děti, nebo velké děti, tak tam jako pomáhali, zapojili se. A to bylo, třeba to bylo zrovna moc hezký, no. No a teďka já mám dvě vnučky, že jo, tak to bude už dvouletý, no tak tam není co řešit, to bude v tom kruhu rodinném, ale potom většinou tady vycházíme na tu Kampu a jdeme vlastně po té večeři ještě se prostě sejdeme s přáteli a to je docela jako příjemné. Do kostela chodíš? No tak na tu půlnoční, jako když to vyjde a zrovna nejsme tak jako příliš vyvolnění, tak se tam můžeme dívat, no, ale ne vždy, neříkám, jako není to pravidlo, no, že na tu půlnoční se vyjde. Ale jako, kolik máte kaprů v rodině? No tak máme teďka bratr doveze z Jižních Čech 4 kaprů. Dokonce, no. A děláte i polévku, aj polévka bude? No jistě, to je tradiční. No. A kyselica? Ne, kyselicu ne. Děláme normálně ryby, klasickou ryby, polívku, salát. Do salátu teda dáváme to asi málo kdo, ale dávám pečený vepřový a uzený maso, jo. Třeba buček libový, jo, ale nakrájený to moje maminka takhle dělala, takže žádný salám, nic, ale prostě vepřový upečený a uzený maso a to jako je tady ta jakoby masová stránka toho bramborového salátu, no jinak brambory normálně klasika, že jo, zelenina, majonéza, no tak. On takový je hutný opravdu, že už jen tím salátem je člověk mrzený. No ale kapra děláme klasicky, normálně obalovanýho, anebo teďka jako takový novější recept, že třeba v jogurtu obalený a pak nějak snad ve strouhance, nebo to já se vždycky musím podělat, ten je taky jako chutný, dobrý, no. Helenko, a teďka se tě zeptám, dárek po stromeček. Vzpomeneš si na dárek který jsi dostala z těch, který v tobě v tom životě ti udělal takovou památku, že ho máš stále v hlavě. Co to je bylo? Je to divný, ale nevím, asi si na nic nějak tak nespomenu. Vždycky jako člověk má bezprostředně ten rok, jako ten, no jasně, jako radost těch dárků, ale jako něco takovou, nějakou bombu zafixovanou to. Spíš třeba bráchovi, když jsme jemu, když ještě studoval, tak on si hrozně přál banjo. Tehdy nebylo nikde k sehnání a můj kamarád mi ho někde sehnal, tak jsme ho dali do takového jako normálně pytle, tam jsme kolem plno papíru naskládali, tam jsme to zaňáňali a jako když to rozbaloval, tak my jako rodina jsme z toho měli radost, tak to třeba to mám jakoby takhle v sobě nějak, že si to pamatuju, ale já sama ani nevím, vždycky každý rok jako to bylo příjemný, fajn, ale takový jako běžný dárky, z kterých jsem měla radost, spíš mílí, že i někdo něco vyrobil, udělal, třeba moje dcera nebo tak, a takže takhle no, spíš to mám. No. Teďka už víš, co asi dostaneš po stromeček za dárek? Já ani nic. V posledních letech, co ti tak dávají prozradně? Já tak ani nevím, co dostávám, no tak, ale jo, vždycky je to něco takového, co jako jakoby pro mě, ale já jsem spíš v tom hnusná, jo, bych řekla, že nějak jako, třeba říkám, že nic moc nechci, ale vždycky třeba ty blízky jako vymýšlej, co by mi dali. No, ale já nějak dopředu o tom ani nepřemýšlím, co bych chtěla nebo jak, jo, takže prostě jsem asi na tohle hrozná. Takže přitom ty dárky sama ráda, nebo někdy i vyrábím, ale letos na to nějak nemám moc čas a tak nějak to řeším. No, asi bych se na to, já se polepším, takhle. Jo? Lenko, jsme v kovárně čas, no, že nemáš čas? Nemám čas, kovárně no. Čas, do kovárny čas. Člověk by si ho měl najít, víš. Jako do kovárny čas si chodíš, no, do kovárny čas. Často, protože tady je příjemno a velmi milo, takže. A to bylo také takový důvod toho setkání, jasně, těch horňáků a těch kovářů, jsme se kadovali, tak se říkali, no, právě v času, v kovárně, no, čas, že to je.
No a co říkají setkání Kyjoviáci a Horňáci? No, tak mě to vůbec jako dva regiony, které jsou o sobě. Vy to cítíte vy tam, ale my tady vůbec ne. Jo, jako. Byť já teda jsem jako z Moravy, můj tatínek jako je Valach. Jo. Na Valašku se narodila, žiju tam. Já jsem se narodil v hranici na Moravě, takže jako mám velmi blízko jako v Moravě. Ale tohle já ty niance, nebo mě to jako nikdy nevadilo, nebo neiritovalo, nebo to spíš vy, jak jste vedle sebe, nebo od sebe, nebo tak to cítíte. Ale já vůbec ne, jo. Já to beru jako prostě jedno. Jeden celek. Ano, jedno něco báječného, co je fajn a co bychom v sobě měli jako pestovat, jo. Protože si myslím, že to je ohromný. Proto i v té Praze, když jsou třeba to vinobraní a vy přijedete, tak já si myslím, že prostě ty Pražáci by tohle měli, který, když že jo, Praha je největší moravské město, jak jsem to říkal, ale i ty klasické Pražáci, mělo by se to zažít a prožívat a jak si to propojovat. No. Tak děkuju Alence Kopecké. Alenko, nechceš si zapalit cigaretu? Zapálím. Tak už to vypínám. Takže veselé svátky, všechno dobré v roku 2014 a věřím, že tady se objevíme zase brzo v Praze. Díky. Tak jo, papa.